you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be. Takže čau, tady XboxGamer.cz a vítám vás u dalšího videa, tentokrát opět tady z Mafia 2. A tedy máme tu za úkol dojet do jachtařského klubu Retrus, takže si odesedneme do auta a jedem. A mezi tím tady ještě, jo, v pohodě, zmluvené jízda, jasně. Mezi tím ještě, co jsem to chtěl říct? No, skvělý. Mezitím ještě jsem chtěl tady říct, že teď už mám Xbox Live Gold, takže mám spoustu her, takže můžu natáčet víc her s tím tedy, že momentálně se na můj kanál přidají dvě hry, z které jedna z nich možná bude Hitman Blood Money a druhá ještě zatím nevím, 100%. Nicméně videa také budou vycházet podle plánu, nebude to tak chaotické, s tím, že Mafie tedy nejspíše by měla vycházet v pondělí, doufám, že mi to vyjde opravdu, a zbytek videí pak podle toho, jak se rozhodnu. Tak něco v úterý a ve středu, ve čtvrtek, v pátek, proto pět her, a o víkendu bude vycházet něco podle toho, co se rozhodnu, to nemám naplánované. Nicméně teď tedy jedeme za naším úkolem. Zatím jsme do ničeho nenabourali, což je dobře, protože neumím řídit a neustále do ničeho bourám, takže je tam, jo, ok. Zatím jedu dobře a opatrně, takže dobrý. Což samozřejmě je dobře, protože naposledy jsem jel k téhle misi a vlastně jsem napoural a pak mě do policajtů, pak po mně jeli policajti a pak mě zabili, tak jsem to raději už ukončil. Takže teď doufám, že se dostanu dál a že už žádní policajti. Dobrý. Proto se snažím teď jezdit opatrnějíc, protože přece jenom policajti jsou oh shit. Právě jsem někoho přejel, ale nevadí. Naštěstí policajti tady nikde nejsou, takže v pohodě. Shit. No jasně. Přejdeme další, že jo? Ne, dobrý. Jak je to ještě daleko, pro boha. Už jsme tam, jej. To nebylo tak těžké. Promluv si s ochránkou, jdeme. Aha. Tak tam asi ještě můžu dojet. Ach jo. Jsem tady. Hej ochranko, jsem tady. Ano, takže tady nám říkal, že vlastně co tady děláme, že vypadám schodí zadem, bo jezdí, a my jsme mu řekli, že jsme v Lincoln Klein a že jdeme pomoc tady Arkánovi. Tak. Sammy said Mr. Marcano wanted to see me. Mr. Marcano? Shit. Make him sound like a goddamn lawyer. Just call him Sam. Oh, he's in the back.
Dobře, dobře. Teď. Good to see you. This is Vito Scaletta. He's the one I've been telling you about. Come on, Lincoln, sit down. So you served in Vietnam, huh? Yes, sir. Sal tells me you're on a few pieces of tin over there. Well, I served with some good men. Nothing I did would happen without them. Army, Marines? Regular the Army at first. I was recruited to the 5th SRG. Special Forces. I told you it was something else. And not that anything's gonna go wrong, but just in case, goddamn, don't you want a man like that on your side? What are you vouching for, son? But I got a couple things to take care of. Thanks for the drink. Christ, that guy's an asshole. Fucking carpetbagger. Commission sent him down here from Empire Bay about 15 years back. He's been a pain in my goddamn ass ever since. Okay. Well, I guess you're wondering what this is all about. Yeah, Sammy didn't tell me too much. Twice a year, the feds take old money out of circulation and destroy it. Over the course of the next few days, that money's gonna be delivered here to the reserve in town. And you're gonna hit one of those shipments? No, sir. We are gonna use that occasion to gain access to their vault. And then steal everything that ain't nailed down. So there's 6-7 million in there? Easy. That's pretty fucking ballsy. It's a chance of a goddamn lifetime is what it is. Now, Vito's fronting a lot of the money for the job. Any gal is the combination to the vault. You got a chance to see Danny? No, not yet. Oh, well, you will. You brought him and his old man in on this. They're gonna need your help, so go see them. They're still in that same place. There's something else we gotta talk about. Now, it's safe to assume you know about the problem Sammy's been having. I took care of the Haitians. Once things settle down, money will start coming in again. See that right there? That's what I'm talking about. You didn't sit around with your thumb jammed in your ass. You saw a problem. You went out and took care of it. God damn, I take that over money any day of the week. We pay our own way, debts and all. Always have. Well, son, I know that. I wouldn't expect otherwise. But you know, even after we all evened up, you're still gonna be slopping around in the ass end of this city. Not much of a future in that. But maybe there's a different way forward, you understand? For all of us. Would you have mine? I want you to know I mean no disrespect when I say this. Sammy's a hell of a man. But he's not getting any younger. And I'm thinking it's time to make a change. Well, I don't think that Ellis is ready for that. I'm not talking about Ellis. I'm talking about you. I want you to run the hall. Oh. Can't do that. Well, look here. You're worried about Sammy, don't you? Sammy, he's always been on the level with me. And his job is all enough. There's more than enough for him to retire on. He took me in when I had nowhere else to go. Treated me like a son. I'm sorry, Mr. McConnell. I can't do that to you. Well, shit, son. I'd be lying if I didn't say I wasn't just a little disappointed. But I get it. You're loyal. Which is something that is scarce these days. Do you still want me to help with this thing we've been talking about? You goddamn right I do! And when it's all done, you all be more than square with me. You have my word. What do you really want to hear? That we kidnap and torture anyone suspected of working with the DC? I'm trying to ascertain the level of training that Lincoln Clay received during his time in Vietnam. Someone like that, you don't need to train. You point them in the right direction, you get the fuck out of their way. Ah, dobře. Takže teď jsme se bavili s Markánem o tom, že
vlastně chce, policajti vlastně vyhazují starý peníze a ničí je, a že chce využít tuhle příležitost, aby jsme se dostali do jejich sejfu a ukradli jim peníze. Přesně asi tak 7 milionů. A pak tady vlastně, pak nám vlastně říkal, že my bychom měli vést tuhle tu skupinu, kterou vede teď sami, ale to jsme odmítli. A pak vlastně jsme tu slyšeli nějaké mluvení o nás, o našem úspěchu těchto těch dvou, a teď jsme tady. Tahle přestřelce a doprčit. Proč střílím? Já se setkat s Georgem, kde já zase. Jo. Jasně. No, než to najdu, zase jsem totálně zmatený, takže... Kde zase je? A tudy asi. Ano. Teď ho máme bránit, takže tady. Nás budou chtít zabít samozřejmě. Tak, jeden. Dva. Kriste, pane. Dobrý, třetí mrtvej. Au, kde ses tu... Dobrý, dostaneš, nevadí. Ani jsou tu dva, ale to je docela problém. Dobrý, jeden. Au. Dobrý, přežili jsme. Teď si můžu zase na chvíli schovat a nabít se zbraň. A je to. Mě nakryt tu, jo, jasně, to vím. No, kde jsi? O, nevím. A, tamhle jde. Au, tamhle jde. Dobrý, mrtvej. Nelaž mi se. Mrtvej. Au. Teď ještě musíme zabít tady toho, co se nám povedlo. A teď to... Ježiš, nechtěl jsem vstát. Teď dobrý, mrtvej. Teď bych asi neměl úplně utkovat. Neumím mířit, střelím úplně vedle. Ach jo. Nevadí. No. Ježiši. Za chvíli mi dojdou náboje, takže super. Další. Dobrý, tohle jsem ještě zvládnul zabít, teď mám ale jenom dva náboje, takže asi už nic moc s tím neudělám. Hlavně neumřít. Teď se potřebuji vyměnit zbraň, zase jsem zapomněl, jak se to dělá. A už jsem si vzpomněl, dobrý. Au. Mrtvej. Dobrý. Cože? Jak to, že ještě žije? Dobrý, nežije. Ale já taky ne. Skvělý. Ach jo. Nevychází mi to. Nevadím. Tak ještě jednou, doufám, že tentokrát už líp. Bez zbytečných chyb a blbostí. No. Bylo by lepší, kdyby se tak dlouho nenačítalo. A. Jo.
jeden mrtvej, druhý mrtvej. Třetí. No, jen vykoukni mrtvej. Hned to jde líp. Au. Au. Tohle bude trošku problém. Jo, dobrý. Nesnáším to. Měl jsem ho zabít rychle, jenom to z toho bude koněcí. Bohužel. To mi nevyšlo, takže jsem opět mrtvej, takže opět další dlouhý načítání. Což je škoda. Halo, načítej se, ale rychlej. Nevím, proč je to načítání tak dlouhé. Bylo by rozhodně lepší, kdyby to bylo kratší. Ne. No tam je ten první, shit. Au. Mrtvej. Tohle musím rychle zabít. To se mi tentokrát povedlo, ale teď už střílím po něm mimo. Ach jo. Tohle nebylo moc dobrý, nevadí. Musím chvilku počkat. Au. Dobrý, další mrtvej. Nemůžu umřít. Ne. Kam jdeš zase? Nemyslel jsi, že se ke mně přiblížíš. Dobrý, mrtvej. Tak, už jenom dva, ne, tři. Shit. Teď už jenom dva. A už jenom jeden. A to úplně nevidím, takže tohle asi dobrý, vstanu. Vem si tuhle zbraň a dobrý. To by bylo. Tentokrát jsme přežili a můžeme se dostat do sejfu, který je tamhle, takže proč jdu na druhou stranu? Ach jo. Ano, samozřejmě. Oh. What? Skvěle denně, opravdu skvěle. Tak. Tady nám tady pomoh tímhle dynamitem. Možná. Ani ne, ale to nevadí. No one really knows why Sal Marcano turned on Thomas Burke. But he took Point Verdun from him and gave it to an enforcer named Roman the Butcher Barbieri, who promptly busted up one of Burke's legs. Danny Burke was part of the heist group. And he was a gearhead, had never done anything like this before. But Thomas Burke insisted. He figured if the heist was a success, Sal would forgive him and return Point for Don. Oh,
right. Hey! Now, I heard there ain't nothing sweeter than Vietnamese pussy. You tell me it's true. Casanova Clay. Shit, man, it's so fucking good to see you. You too, Danny. How's Nikki? Nah, she wanted to be here, but I ain't remember how I was. Yeah, unfortunately. What? Come on, let's grab a beer. Wait for the old man to chill out, and then we can get down to it. Yeah. I already got it all set up and organized. All the girls gonna be there and everything, except we just gotta go in my car because we can't roll up in that beat up piece of shit outside. Oh, you didn't just call my all American machine a beater? I'm just saying, there's a bit of rides out there. It's bullshit there are. It's cause of beast. Got a custom 358 and a full shipped out. That ain't the only thing you dropped in there. Maybe you should tell them about how you borrow it from Ellis and take the ladies for a ride. Hell, man, leave me out of this. You fucking my car? Nah, ain't no big deal. I was always wrapped up tight. Besides, I already got one fucking bastard in my life. I don't need another one. All right, you know what? You go quick. Not just the back seat. Extra squared. I don't need to be riding around singing your shit. Hey, if you, funny man, you want fucking help? Like hell I am. Shit, I ain't get any. Yeah, well, it's just new. Jesus Christ, you fucking Joker's got about as much chance of pulling this off as I do of winning a goddamn decathlon. All right, now, we need. Johnny and Ellis, you want to use the drills and cut a hole up through the bottom of the vault. You and Georgie, you'll be inside. You're going to drop the money down, then get the hell out of there. That goddamn drill ain't easy to move, though. So we need a boat, get it through the canals and into position. Ellis and I are worried about the boat. So Georgie's old man flipped the guard at the reserve, giving you his truck. Between that and the uniforms, there's no one going to give us a second look. Come on. Let's get moving. Still got to swing by Scaletta to finish up some prep work. Hey, you two assholes. Mm-hmm. Don't think this gets you off the hook when it comes to my car. Now let's get ready to clean it. I ain't cleaning shit. Hey, you clean it. My father was a lot of things. Few of them good. But it started out smuggling fish. So we knew about the canals underneath the city. And that one of them went right under the Federal Reserve. It was his idea to use a boat to move the drill into position. He was a real son of a bitch, my father. More than anyone else, I blame him for what happened. You want to stick your own neck out? Fine. But leave your son out of it. It's his fault Danny died. Oh. Takže teď jsme se vlastně vrátili před tom, než jsme se dostali do toho sejfu a vlastně ten plán, kde vlastně to byl nápad, no, Dannyho otec vlastně pomáhal, byl to jeho nápad použít loď, aby jsme tam dostali tu vrtačku. A vlastně tahle ta říkala, že Danny zemřel kvůli němu. Takže tak. A tak dále a tak dále. Ještě tam řešili další věci, ale to... Ach, proboha. What? Jo, já jsem mrtvý. Dobrý. Neumím řídit. Ani loď, ani op. Takže jo. Nicméně znovu. A ještě se tak dostane. Ještě asi unikneme a to bude konec tohoto videa. Takže tak. Au. Přestaňte do mě střílet, kurňa. Ne. Au. No. Jo, to bylo dobrý. Ne.
nesmí nás chytit. No, spíš zabít prostě. Protože přece jenom už bych to nerad opakoval. A hlavně to načítání je dost dlouhé, takže... Oh shit. Au. Dobrý, zatím žiju. Doufám, že to tak zůstane i nadále. Au. Ale ne. Ne. Loď byla zničena. Kurňa. Tak, ještě jednou. What? Ano, vím. Dokonce tu máme i toho vypravěče, který nám teď řekl, že to nedává smysl, že takhle se to nestalo. No, ne asi. Moje chyba. Nevadím, znovu. Ale už doufám, že opravdu naposledy, protože už mě to nebaví. A to opravdu hodně, au. Unikni, no tak doufejme, že tentokrát už opravdu unikneme a... Ano. Tohle tunel rozhodně někam vede, jenom musíme být dostatečně opatrní, aby jsme se taky dostali nakonec z toho tunelu, protože... Jo. Protože už jsme dvakrát umřeli. Tak. Au. Ne. Nezabíjte mě. Ne. Prosím, nemám života. Za chvíli se mi doplní, ale do té doby umřu. No, skvělý. Já ještě žiju. Ještě žiju, ale teď nevím, jak se z tohohle mám dostat. No tak, teď jsem skoro mrtvej. Naštěstí teď už mě asi netrafí, takže teď můžu chvilku. Je to v pohodě, jo? Dobrý, v pohodě. Ne. Nenávidím tuhle mise. Tuhle část té mise. Opravdu ne. No, součást toho je, že neumím řídit, ale taky, když jedu moc rychle, tak nabůrem do všeho. A když jedu moc pomalu, tak ty lodě okolo, které jedou za náma, tak do nás pak ty lidi z nich střílejí a zabijou nás. Tak. Au. Dobrý. Au. No, to je přesně ten problém. Takhle nějak. Dobrý, teď můžeme jet v klidu rovně rychle. No, teď už úplně ne. No. Ty policejní lodě jsou opravdu otravné. No. Tahle mise je opravdu hodně špatná. Jak loď byla zničena? Čím? Tohle nemá smysl. No. Znovu tu máme tohle. A opravdu konec, ale konec. Konec, nechám to načíst, ale vypnu to prostě. Ne, tahle část mi se prostě nejde. A
už to má půl hodiny to video, myslím, že to stačí a navíc bůh ví, jak dlouho už by to bylo, kdybych se opravdu snažil dostat do konce týhletý části, protože mi to opravdu nejde. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, odběr, pokud ještě nemáte a uvidíme se u dalšího videa a takže čau.